že už je ráno. Vstát! Aua! Jak to Ježiši bože! Kytička do vlásku, kytička do vlásku, kytička, kytička, kytička do vlásku. No, tak to postačí. No, můžeš víc. Fuj, ten stan se úplně sundejte někdo z nás. Ten stan. No jo, den ráno, bože, stěžovatelka na 20 stupňů. Já ten stan pak spravím. Tak, co budeme dělat? Já se připravím snídaní, vy běžte dopryč. Pojďte holky, pojď, něco ti chci ukázat. Ten strom tady je už dlouho. Jaký strom? No, strom z jablky. A ukážu ti ho později, třeba zítra. Tak jo, tak pojď. Tak asi nikam nedostaneme. Ukážu ti jiný strom, na něj žádný jablka rostou a je velikánský o miliardy metrů vyšší než my. Tady tenhle strom. Geniální, tak pojď na něho. Ale toho jsem plánu neměla. Nestěžuj si. A poles. Vidíš, je to lehký. No já už lezu, no. No zase tak lehký bych to nejásala. Proč šla s nima? Nech mě. Já si tu chvíli odpočinout. Teď spalas. Dneska budou na jídelníčku 4 jahody. A je mi jedno, co ty na to řekneš. Ještě jednu. Hele, jedna co zbyla. Kdo ji chce? Někdo bude tady zítra, ty jahody, máme jich spoustu. No tak fajn, máme jich víc než jednu, ale... Fuk. Já mám lepší nápad, ať tam vlezme. Počkej. Čau, holky. Jen pro lano, na co potřebuješ lano pro boha. No. Tož tak, jenom, no, prostě potřebuju lano, no. Jo, tak pak. Kam, kde jsi byla tak dlouho? Šla jsem pro lano, víš. To bolí. Sundejte tu vesti, někdo zimně. Ježiši, žádná bestie tu není, já jsem to chopla. Dám kam lano. Tam kam lano došáhne, třeba ho hodím sem. Šup. Tak bolej. Pojď. To byl fakt dobrý nápad sem vzít lano. Potom ho odneseme. Zbládnil jsem brát lano. Tak promiň. Lano budeme potřebovat někdy jindy, tak poles. Věci kolem lítají vzduchem. No jo, nestěžuj si. Vidíš, že umím líst po stromech líp než ty, jsem víš než ta. To je hloupá řečka o nějakých divných věcech. Tu třeba tady. A tady chvíli posedím. No počkej, já ti ukážu, že lano něco je.
vždycky, ty vado. Pověsila se na strom, pak spadla z dolu. To je ten příběh, co má být. Počkej. Ježiši, jsi moc daleko. Hop. Už tě skoro... Mám! Vidíš, Lano, jen... Co? Pojď za mnou! Ježiši, zase ten bufl štěká. No to je jedno, jdeme dál. Lano. Naše lano. To je jedno. Odpočineme si, jasně. Dám si. Ach jo. Je to tak šumí, to je voda nebo co? To není voda. Je to voda, to tak šumí. Šumí. A že to šumí. Ježiš. No jo, jsem úplně zblízka vidět, chápu. Jauá, tak pojď, nemáme čas. Jestli to Lano přetrhne, je po nás. Je po nás. Není. Pojď. Ježiši. Tak pojď už. Kudy zase půjdeme? Já vím to Lano už pořádně. Jo, máme ho. Odpočiň. Ježiši. Jehody už jsou udělaný. Dáme ho kam sem. Ježiši, fuj, tráva do jídla. Ježiši, mamlas štěká pufls. A mamlas, teď čeká mamlas. Ne, neštěká mamlas, dělám si srandu. Pufls. A další pufls. No, puflsy! Ach jo. Že tady štěkají okolo. Proč to je tak slyšet? No, to je jedno. Odpočinuj. Kam jsou ty jahody? Ježiši, tady jsou jen 2 jahody, nebo co? Tam zmizely jahody, ježiši, tady jsou. Bože můj. To si někdo nemůže dávat pozor. Jdu si číst kniha. Pravopis. Bylo jedno. Jeden pravopis, který měl rád. Pravopis. A ten pravopis byl pravopis. Psi tu čekají na ránu. Tak pojď. Víš, to skočíme. Bum. Rychle. Holky, kde jste tak dlouho byli? No, první nalezli na strom, pak jsme kam si spadli, pak našla něco nového, pak jsme dělali zase různé věci, tam spadli jsme daleko to, tak jsme šli za váma a slyšeli jsme psi, jak štěkají. Jo, to my slyšíme furt. Jo, ne, když spím, ale co? Čtu si knihu pravopis. Co je pravopis? To je vlastně kniha Plapárek. Ne, pravopis je pravopis. Hele, jdem se povídat na vlpse? Nebo ne? Vlpsy.
ten to zrovna nej. Ty psy, ale už je neřeš, vem to s Fili. Ten Fili končci nežádní psy, ty. No to je jedno. Jídlo! Kde? Tady! Mňam.